Psst, taky jsi byl vždycky názoru, že Minecraft nemůže být děsivý? No, já taky, dokud jsem neobjevil tohle. Už je dneska a zítra si můžeš koupit moji Mekču ve slevě, takže pokud ještě nemáš vánoční dárek, najdeš ho na maten.cz a nebo první odkaz dole v popise. Jsem doma sám, je tma, správný čas si zahrát hororový Minecraft. Jo, helejte, už to není, co to bejvávalo, už prostě nejsem takovej Minecraftový faniak, fanoušek a maniak, prostě nejsem. Jako jsem bejvával a proto mě spousta věcí mí. No a dneska jsem vylezl spod kamene a objevil jsem Minecraft, který se jmenuje Error 422. A jednička zatím, nevím proč je zatím jednička, asi protože prostě ten týpek, který to nahrál, tak je prostě vůbec a sám si to dvakrát. Kolem tohohle Minecraftu je spousta spekulací, spousta příběhů a storek. Měl by to být údajně ten nejvíc hororový Minecraft, ale nějak tak jako pochybuju o tom, jak moc to hororový bude, přece jenom říkalo se o tom, že to je vir a vir to není, teda doufám. Udělal jsem si tady maximálně hororový podmínky, co znamená, mám tady minimální světlo, mám tady připravený tady ten Minecraft a jdeme se bát. Zároveň, pokud byste chtěli další takovýhle video, určitě nezapomeňte dát like, spolu to bude 10 000 lajků, zkusíme dát zase něco takovýhle podobného. Vy jste všichni posteloutkové. Máme tady Error 422, já když to otevřu, nebo když píš na to najedu, tak tady mám popis souboru. Dlouhou černou čáru, to samý u společnosti, verze souboru 00. Já jenom doufám, teďka mě tak jako napadá, že bych si to třeba mohl i progooglit. Kam ono to má i svoji creepypasta wiki. Jasný, takže pokud to chápu správně, z tohohle, co si tady právě čtu, tak Minecraft má něco okolo 3000 verzí, blablabla. Některé verze, ale nebyly nikdy zveřejněny a jsou známý jako ztracený. A tohle je pravděpodobně jedna z nich, ta nejvíc strašidelná. Prej se v té hře stalo něco špatného a ta hra ožila. Tady came to life. Kámo, když ožila hra, tak kámo, tady na mě něco vyskočí ze dveří, tak já se posedu. Jo, já fakt nemám rád hororové věci. A teďka jsem blbej a jdu do hororové věci. Proč to kurva dělám? Začal si to dělat, co chce. Prej se tam objevila nějaká příšera jménem Glitch. Tady jsou si nějaký screeny z toho, dobře, tak jo. Updated and no viruses. Dobrý, tak jo, tak já jsem dostal z někud jinou. Vidíme, že tady budou nějaký takovýhle asi věci. OK, amen, jdu se bát. Otevřeme to teda. Kámo, tak třeba to má úplně nejvíc nechutný zvuk, ale jako úplně nechutný. Fuj! Tak dáme se to třeba na 5%, to mi bude tak jako akorát stačit. Máme tady fakt jako moc hezký menu. Připomínáme trošku Five Nights at Freddy. Nemůžeme hrát multiplayer, nemůžeme si zahrát vlastně nic. Token exception, na to nejde kliknout, na to nul, taky ne. Quit game, taky nemůžeme opustit, my nemůžeme opustit hru. Kámo, tak to jsem třeba čekal, že bude jako víc vymakaný. Tak jo, máme tady teda možnosti options a když vypnu třeba zvuky, tak to prý nic nedělá. Tím není jediný, co můžeme dělat teda single player. Velmi děsivé fyzi. Game mode survival nemůžeme si změnit, nemůžeme si ani nic nastavit. Nevadí. Nebojím se, protože technicky za to žádný upír neexistuje. Nevím ani, co na nás bude čekat, jestli na nás něco bude buffat. Já nevím, je to Minecraft, sakra, to nemůže být ani jak moc jako děsivý, lol. Bude to spíš jenom jako divný. Dobře, můžeme si tady všimnout, že tady nahoře máme místo Minecraft 1.2.9, tak je Error 422, takže hrajeme na nějaký verzi. Proč nemám hlavu? Hej! Vraťte mi hlavu, ty sedíčka, vtf. Ne, jako není to děsivý, je to divný spíš. Třeba máme tady úplně mega divnou stru... Ne, já se smu lodičku, vole, co já bych tady plaval, co jsem blbec. Proč to nemá žádný jméno? To se mám jako bát. Počkej, proč já neslyším žádný... Aha, tak já si zase zesílim zpátky na těch, protože... Tohle to je to au! Ta generace světa je poněkud zvláštní, jo? Jakoby lekniny asi úplně jako nelítají, nebo tady ty křovíky, že úplně jako ne... Mě to sere, kurva, jdeme to vypnout. Já vím, že jako tomu ubírám tu hororovou atmosféru, ale... Bre, zatím jakoby tady se nic neděje. A třeba mě by je zajímalo jenom jakože, jestli třeba můžu umřít. Já teď nevím, kolik mám životů, nevím ani, jaký mám hunger bar. Zajímalo, jak bych to jako vojebal, kdyby si dal třeba peaceful, víš, jakože by mě to nemohlo nahánět. Amo, já mám strašně moc otázek. Tady jako není nic divného tady v tom světě. By the way, tohleto video mi předhodil fanoušek v komentářích. Jenom trošku jako štve, že nemůžu prostě sprintovat, že tady můžu sprintovat tím, že dvakrát zmáčnu Včko, ale. Co to tady bylo? Viděli jste to? Že tam něco zašlo? Přísám bohu, že tam něco zašlo. Ale když je kolem tohohle, jakoby i creepypasty jsou. Umřel jsem. Takhle se ten svět nemenoval. Tak to ne. Tak to ne, hro. Tohle je válka.
Počkej. Kámo, co to je? Kámo, co to je za generaci? Kámo, to je mega divný. A co se stane, kámo, když třeba jeden zničím? Počkej, když jeden zničím, tak se nic nestane. Normálně by mě spadnou, ne? A můžu se mě zabít, je to normálně Já jsem položil kaktus vedle sebe, to nejde, ne, normální Minecraftu. No, řekněme, že si teda natěžíme první věci, jo, natěžíme si věci, tady vlastně asi ještě nebyly pyramidy, co, nebo nějaký takovýhle věci, prdele, co tady mám dělat, já vůbec neumím hrát ten starý Minecraft, nebo jakoby, já nemám ani ten novej, ale by tady ani nemuselo být nic jako až tak jako děsivýho, vezmeme si krumpáč, těžíme si nějaký kamínky, proč je tady nejenom verzi 1.6.6, že tam předtím byla jiná, F3, aha, to jsme se to moc nedozvěděli, budeme se furt rozlížet, já mám fakt pocit, že v té džungli tady něco bylo. To také dělá i normálně, jakože to mění počasí. A je dobře, jako já už asi hledám jako píčoviny, jo, protože já jsem fakt připravený na to, že tady na mě může kdykoliv cokoliv skočit. A vy víte, že já nemám rád hororové hry. Takže jako já fakt netuším, proč tady to hraju. A teďka se mi teď začal klepat, proč mi teď klepe světlo. Tak dobře, zabijeme to. Máme to. Teď to ještě vlastně nepadá maso. Jaj! Co se stane, když by se tady vyspal? To... Hej, já nevím, proč je kolem toho takový big deal. Jako zatím, co se mi zdá, tak kromě toho, že jsem teda podle mě měl vidiny a viděl jsem týpka, jak prošel kolem mě, že to byl villager, který nemá v džungli vůbec co dělat. Podle mě tady na té verzi není nic divného. Až na tohle to. Dobře, to je to možná trošku divný, je, ale zatím to není tak big deal. Prostě to má jenom debilní generaci. No a co? Furt nemám hlavu, někde jsem si zapomněl. To já vždycky říkám o svých svalech, že vždycky jakože si nechávám prostě v šuplíku. Když se někdo zeptá, kde máš svaly, já řeknu šuplíku doma. já nevím fakt, co mám dělat, já tady běhám kámo do kolečka a jako snažím se přijít na to, co by tady mohlo být jako takového děsivého, nebo co by mě tady mohlo překvapit. A hele, máme tady díru. Tam je to přece vždycky nejděsivější. A už se bojím. Velmi děsivý Minecraft. Teďka kámo tady třeba někdo přijde k dveřma a prostě řekne mi čau. Já se po... OK, to už bylo trošku divný, to už trošičku jakoby mi nabíhá husí kůžička, furt... Kurv... Hej! Já potřebuju prostě... Je to něco, co jsem mysnul? Je tady... protože tam ty zvuky většinou dělá právě jako Herobrine, nebo jakoby nedějou se normálně, teda aspoň myslím zase. Protože jakoby, a když už tak se dějou jakoby v... kurva, já jsem se lekl! Zmrde! Pro mě je nejhorší ten pocit nejistoty, že já jako nevím, co tady mám čekat, nebo jakoby co by tady mělo být. Kámo, a začíná noc. To znamená, že se prostě vyspím, lol. Já si prostě schrupnu a budu mít den? Máme tady krásný další den a můžeme se vrhnout do naší jeskyně. Tak. Tady je potom druhý skeleton, tak se ho hlavně nesmím leknout, když by na mě vykouknul. Počkej! Proč je znova noc? Teď jsem teďka spal? Tak odolávám, já odolávám. Kámo jebe! Ne, kur... Proč to tak laguje, WTF? Co mě schodilo? Něco schodilo! A něco stalo ryka vedle mě? Já nevím, ale něco mě určitě schodilo. Kam on takovýhle velký skok bych v životě neudlal. Fuj! Ale fuj! Já prostě poběžím světem a budu doufat, že na něco narazím, protože hej kámo, získávat si znova věci jako lol, teďka jsem hrál třeba 3/4 hodiny, prostě tady se vezmu 3 písky pro štěstí. Třeba po cestě, já nevím, na mě vybavne Herobrine a vy budete všichni spokojení. Nabízím 3 písky za full iron set. Kdo trade? Plus. Amerika se trošku laglo. Já vždycky, když se to lagne, očekávám nějaký prank, protože taky to vždycky bylo s Herobrinem. Tak, teďka se tady na chvilku zastavíme a rozhlídneme se pořádně okolo sebe. Jestli tu je něco. Ne, všechno v pohodě. Jako i kdyby tady bylo jako něco děsivého, jo. Jak já jako probudím ty stvůry, nebo jako, jak já prostě třeba probudím, aby po mně šel glitch. No bychom si mohli dát, když tak jako, že by se mi to mohli napsat do komentářů a mohli bychom to zkusit v dalším díle, protože já jako nevím, jak dlouho tady budu hrát. Momentálně teďka hraju přes 30 minut. To je takový něco jako, hraju děsivý Minecraft, aby vy jste nemuseli. Gone wrong, gone very good weather. Co to bylo? Něco mě úplně jako tak divně žduchlo, nebo aspoň se mi to zdálo, nebo jsem se... Teď se to teleportovalo! Viděli jste to?
Já jsem to viděl, já zatím jdu. Já jsem viděl, jak si to teleportoval někam sem. Tady někde něco bylo. Něco po mně jde. Něco po mně jde. Tak. Já furt sleduju všechno dění okolo. Piči, možná bych neměl sledovat tak moc to dění okolo a měl bych se soustředit na to, co craftím. Tentokrát noc neskipujeme. Budeme hrát hezky i v noci, protože jenom tehdy zjistíme, co na nás to hrakuje. Mě by kámo zajímalo, co bylo to, co se odteleportovalo pryč a co na mě potom dalo blesk následně. A má tady se prostě spawnu jenom obové klasický. Kámo, jděte do hajzlu. Hlavně věci, když umřu, jak se podle mě jakoby restartuje, že jo? Potřeba dřevo. A potřeba bych to jakoby co nejmeč... Ty lagy, WTF? Co to bylo, kámo, za lagy, viděli jste to? Co se na mě kuje? Se nemáš jen tak takovýhle lagy. To prostě tady něco generovalo. Nebo někdo něco udlal. Nebo něco udlalo. Aby se byli konkrétní u té hry. Jau. Nech mě bejt. Pičo, co to je? WTF? Kámo, co to bylo? Kámo, fuj! Dobrý, tak sluchátka už si nenasadím, protože mi to kámo odjebalo uši asi. Zase se něco laguje. Zase se něco chystá. Já jenom čekám, co se jako stane dál. Hlavně, co tohle to bylo? Možná jsem narazil na toho gliče, možná tam byl. Podle mě to všechno žije v lese. Všichni tady ti zmrdě žijou v lese. Šrek taky žil v lese. Hlavně jakoby já jsem nemohl ovládat nic, já jsem nemohl nic dělat. Fuj! Ale fuj! Já bych čistě teoreticky mohl ten Minecraft nechat běžet prostě nějakou dobu a jenom stát na místě. A co se stane, víš co? Já to jdu zkusit. Já jdu vylíz na strom a jdu si to tady vibovat a chillovat. A budu se tady koukat tady na krajinu. Co se bude dít teďka? Něco random zabilo. Tak hra si prostě řekla, měl by si spáchat nežití. Já jsem reálně přišel o všechny věci, už jsme se daleko, už to se bude vyrestartovaný všechno a už zase to po mně nepůjde. Já to řeknu asi takhle. Já si myslím, že tohleto by pro tohleto video stačilo, protože kámo, mě jako já mám dost. Já fakt nemám rád hororové věci, tohle to mě překvapilo. 10 000 lajků pro další díl. A můžete mi do komentářů napsat, co třeba o tom víte, co se vám stalo. Mějte se krásně a zatím čau.